Městská část Praha 1 pravidelně uděluje čestná občanství a ceny Prahy 1 mimořádným osobnostem. Jejich život a dílo jsou nějakým způsobem spjaty s tímto územím. Tentokrát se této pocty dočkala čtveřice významných mužů, kteří působí v oblasti lékařství, umění a kultury. O tom rozhodlo zastupitelstvo, které vyslyšelo přání komise a iniciativy lidí, občanů, kteří si těchto osobností vážejí, znají jejich úsilí, jejich život, jejich profesní život. Pro čestné občanství Prahy 1 si došel světově uznávaný onkolog profesor Luboš Petruželka, který je rovněž držitelem medaile za zásluhy prvního stupně. Pro mě je to mimořádné ocenění, že já jsem Pražák jako takový. Narodil jsem se v Praze, žil jsem v Praze a studoval jsem v Praze. A v Praze 1 je sídlo Univerzity Karlovy. Já jsem studoval na Karlově univerzitě, tak to bylo jako poctu pro mě i pro všechny ostatní, kteří si zasloužili, že jsem se k té ceně dostal. Cenu Prahy 1 pak obdržel světově uznávaný grafik a ilustrátor Petr Sýs, písničkář a spisovatel Jiří Dědeček a fotograf a držitel prestižní ceny World Press Photo Jan Šibík. Jsem překvapen, protože na Praze 1 bydlí tolik skvělých lidí, tak že to padlo na mě, tak je to čest, ale mně se v Praze 1 hrozně dobře bydlí, jo. Mně se tady jako líbí a teď ještě jsem dostal cenu, takže jako super, vážím si toho, díky. Slavnostní podvečer v krásných prostorách pro Žikovy síně znovu ukázal, že je mezi námi spousta mimořádných osobností, které si takováto ocenění zaslouží za to, co v životě dokázali anebo odvážného podnikli. Ondřej Švec, Televize Praha.